You see sometimes people standing in the park and they are like already moving. There's not even music. Já často létám do Jižní Afriky a tam v některých parcích vidíte ty lokální lidi, jak už se pohybují v rytmu a dokonce ani muzika ještě nehraje. It is the land where every word is a song and every step is a dance. To je země, kde každé slovo je píseň a každý krok je tanec. It's almost a spiritual world. Je to skoro duchovní svět. The only thing missing is Krishna. Jediné, co tam schází, je Krishna. So if somehow all of these people can take to Krishna, then they have the spiritual world. A když se nějakým způsobem ty lidé přiblíží ke Krishnovi, tak to změní svět. Every word a song, every step a dance. Každé slovo píseň a každý krok tanec. Bohemia is a play, is a natural place for enjoyment. A Čechy jsou obecně známé, že jsou určené pro požitek. Yeah. It's it has that reputation. Tak proto jsem použil tady ten název Bohemia, protože je to k tomu určené. A reputation of enjoyment. Má to tu reputaci požitku. And when we come to Prague, we can see it's true. A když přijedeme do Prahy, tak můžeme vnímat, že to je pravda. It's definitely true because they don't have one restaurant, they have three. Protože oni tady nemají jenom jednu restauraci, ale mají tady tři restaurace. So that proves, you know, that that mentality is still there. Tady to dokazuje, že ta mentalita tady ještě stále zůstává. And in this way, on the transcendental, everything can become transcendental. A tímto způsobem vše se může stát transcendentální. If we just connect with Krishna. Jenom když to spojíme s Krishnou. Then, in a very natural way, we can taste some ecstasy. Potom velice přirozeným způsobem můžeme ochutnávat tu extázi. In Spain, the devotees are very serious about cow protection. A ve Španělsku oddaní berou velice vážně ochranu krav. And they have regular festivals, the festival of the cows. A pravidelně pořádají festivaly krav. And then they sing songs about vacas felices, which means happy cows. A potom zpívají písně o šťastných kravách. This is very appropriate in a country like that. A to je správné, tohle to dělat v zemi, jako je ta Španělsko. Where people are still mistreating the bull, it is important to send out that message, protect the cow. V zemi, kde se lidé špatně starají o bíky, tak je velice důležité opěvovat ochranu krav. In Finland, it is said that in the Second World War, the Russians came, and there were 10 times more Russians than Finnish people. A ve Finsku se říká, že během druhé světové války se tam tam přišlo tolik Rusů, že jich bylo 10x víc než Finů. And then the Finnish people walked to the north. A Finni se potom pohnuli na sever. And the Russians froze. A Rusové zmrzli. So, when Russians begin to freeze, it gets serious. A když už i Rusové začnou mrznout, tak to začíná být vážné. So, just imagine these Finnish people. Jenom si dokážete představit tady ty finské lidi? They are different. Oh, odlišní. They don't walk straight. They walk like this. Oni nechodí přímeně, ale chodí tak trošku nahrbeně. And they don't speak like their language is not like our language. A jejich jazyk není jako náš jazyk. Tak něco takového. Because it's so cold that if you open your mouth, your tongue freezes. A je to z toho důvodu, že tam je taková zima, že když otevřete ústa trochu víc, tak vám zmrzne jazyk. So they learn to speak with their mouth closed.
tak se učí mluvit s zavřenými ústy. And the cold wind that blows is very cold, so they walk like. A máme tam neustále studený vítr a proto takovýmhle způsobem kráčí a chodí. And then these devotees, they go out in the cold and distribute books. A tito oddaní chodí dokonce i v takovémto počasí ven a rozdávají knihy. Somehow or another, all day, they're doing. Nějakým způsobem celý den to dělají. Because they have that kind of spirit. Protože mají toho správného, ten správný duch. So in this way, somehow or other, there are many different tastes. A nějakým způsobem existuje mnoho různých druhů chutí. It's very nice to see, to spend some time with these devotees, you know, just their enthusiasm to perform these austerities is inspiring. A je to docela pěkné s nimi strávit nějakou dobu, abychom viděli a vychutnali tu náladu, kterou ty oddaní zažívají. And by associating with them, we are taking a little bit of their bhav. A když se s nimi sdružujeme, tak trochu té bhávy od nich přebereme. And everywhere we go, where we associate with the devotees, we take a little bit of the bhava. A kamkoliv jedeme, tak když se tam sdružujeme s těmi udanými, tak od nich získáme trochu té jejich bhávy. A little bit of the consciousness. Trochu jejich vědomí. Just like Ayendra's kirtans are famous and they echo all over the world. Stejně jako Ayendrovy kirtany jsou známé po celém světě a oni zní po celém světě. Here in Prague also is a lot of that echo. Tady v Praze je velká ozvěna. And with that sound also comes some taste. A tady s tím zvukem také přichází chuť. So like that, bhava is available in so many things. One just has to see it. A tímto způsobem je bhava získatelná z různých věcí, jenom to musíme vidět. Like some people are really worried about chocolate. Jako třeba někteří lidé mají strach z čokolády. And they asked me the other day, Maharaj, don't you miss chocolate? A zrovna nedávno se mě ptali, Maharaj, neschází vám čokoláda? And I said, well, you know, I have perfume. Já jsem říkal, já mám burfy. So in this way, we manage to survive. A tímto způsobem přežíváme. It's okay. So this lecture is about how bhava actually works, how ecstatic taste actually works. A tato přednáška je o tom, jak bhava skutečně funguje, jak ta chuť funguje. But we must slowly open up to it. Ale my se tomu musíme otevřít. Because at first we are still attached to the material things. Protože jsme stále do nějaké míry připoutaní k hmotným věcem. And you think, oh, Burfi, I want chocolate. Řekneme si, Burfi, ne, radši čokoládu. But after some time, you know, even if they offer you chocolate, you say, don't you have some Burfi? A za nějakou dobu dokonce, když vám tu čokoládu nabídnu, tak řeknete, nebylo by tam Burfi radši. But the materialists don't always have a taste for it. Ale materialisté proto ne vždy mají chuť. There was one wealthy lady who gave a big donation and then I brought her a whole lot of burfi and she was in front of me feeding it to the dog. A existuje jedna dáma, která dala velký příspěvek a já jsem jí potom jako poděkování donesl velké množství burfi a ona přede mnou vzala ty burfi a začala krmit svého psa. Of course, that dog got a lot of mercy. Samozřejmě ten pes dostal spoustu milostí. Maybe he's already in Vaikuntha. Možná, že už je na Vaikunthě. He probably died soon after that. Pravděpodobně proto potom zemřel. Because he really ate too much burfi. Protože se přejedl burfi.
Okay.